Nečasová se Hřejkou sevřeli Pučovou. Ale to 2-1 jedno a je to 1-0 pro Ostravu. A po velkém Zágorská. Rychlý. Aby nedošlo k přerušení hry. A zbývá ještě 20 sekund. Ostravské přesilovky a... Ale Filáková ztrácí míček a Zágorská se dostala k zakončení a je to gól v oslabení. Opět Kozurová, Rybičková zpracovávala na Podišovou, Rybičková. A je to gól. Bartušková málem získala míček a stavila boj a dostává se k němu. Krásná! Je to! Vidíme číslo 13, Středulová. Neomyl. Vidíme tady Báru Procházkovou. Bára Procházková s Bartuškovou. Přesně umístěnou. A je to další gol ve zdravské brance. Velmi skvostné. Což i ty jako brankář. Pačová.